Děkuji ještě jednou. Já příspěvek budu mít velmi krátký. Bude to v podstatě jenom taková rekapitulace toho, co jsme udělali a to, čemu se teď věnujeme ve smyslu cílené podpory pro asistenty pedagoga, kteří se věnují podpoře žákům s odlišným mateřským jazykem. Já myslím, že za tu dobu, kdy jsme tu cílenou podporu začali vytvářet, já jsem si pročítal jména v chatu a zjistil jsem, že lidi, se kterými jsme spolupracovali, jsou i na dnešní konferenci, takže tímto jim děkuju za tuto spolupráci. Že těmi konstantami, na kterých stavíme, jsou určitě nějaké základní myšlenky, o které se můžeme opírat, ať už je to myšlenka, že z přítomnosti asistenta pedagoga musí profitovat všichni žáci ve třídě, že to není o tom, že asistent pedagoga tam je jenom pro žáky s OMJ, nebo že tam je jenom pro žáky s poruchami učení, nebo že tam je jenom a tak dále, mohl bych pokračovat dál a dál. Je zřejmý, že specifikem práce asistenta pedagoga, kde je hodně dětí s odlišným mateřským jazykem, je, že jim bude pomáhat překonávat ty jazykové bariéry a pomůže jim pomůže nastavit kulturu nějakého vzájemného porozumění a dorozumívání. Ze všech těch podpor, které jsme dělali a ze všech těch setkání, které realizujeme, je zřejmé, že nemůže existovat nějaký jednotný návod na to, jak má vypadat tato spolupráce. Ale co se ukazuje jako nezbytné, je, že to bude vždycky o vztahu, že to bude o vztahu, který bude autentický a který bude sycen. Bude sycen naší energií, naší kreativitou, naším projeveným zájmem, všímavostí. A že když tady mluvíme o personální podpoře, takže jejím cílem je, aby této podpory ubývalo. To znamená, ne, že nastavíme nějakou personální podporu a budeme očekávat, že bude po celou dobu toho vzdělávání neměná, ale že jejím cílem je opravdu to, že se bude oslabovat. My v tuto chvíli ale nikdy nedokážeme předpovědět, jak dlouho to bude potřeba. Záleží na věku dětí, kontextu školy, množství těchto dětí. V každém případě myslím si, že mít na paměti to, že zmocňujeme žáky k tomu, aby to zvládali sami, je zřejmé. Nejdřív zrekapituluji to, co máme za sebou. Moc děkuju kolegyním ze školy Brdičkova, že nám představili svůj systém. My jsme v rámci NPI a v rámci oddělení společného vzdělávání vyšli podobnou cestou, že jsme se chtěli podívat do škol, jak to v těch školách dělají. Výhodou je, že všechny tyto výstupy si můžete zhlédnout na odkazu, který vidíte na tom slajdu, kde vidíte jak reportáže ze škol, které jsme navštívili, ať už to byla jedna z karlovarských škol, kde měli opravdu velké množství žáků cizinců ve třídě, tak jedna škola z Kutné Hory, kde jsme k tématu ještě podpory žáků s odlišným mateřským jazykem přidali i téma problematiku sociálního začleňování. Výhodou těchto reportáží je, že se na ně můžete kouknout a že se můžete podívat i na webináře, které pak vznikly k těmto reportážím, kde uslyšíte vedení škol, jak nastavovali systém, uslyšíte tam poradenské pracovníky, jak fungují v té škole, uslyšíte tam samotné asistenty, asistentky, ukrajinské asistentky, prostě celou tu zkušenost vám tam můžou předat. Od těch webinářů, kde je takhle vždycky několik stovek účastníků, jsme se rozhodli, že nám chybí už se potkávat prezenčně, takže jsme se rozhodli vytvořit vzdělávací program na téma spolupráce učitele, asistenta, pedagoga v heterogenní třídě. To znamená, není to se zaměřením pouze na odlišný mateřský jazyk, ale ukazuje se, že čím pestřejší a pestřejší ty kolektivy jsou, tak tím je zřejmější, že musíme ustoupit od nějakých tradičních postupů ve třídě a je potřeba hledat ty postupy, které se uplatní právě v té heterogenní třídě. Takže všechna témata, která z našeho oddělení jdou, jsou vlastně v tom rámci práce s heterogenní třídou, v rámci desatera práce s heterogenní třídou a všechny tyto výstupy, tedy nejenom ty, které směřují k asistentům pedagoga, ale i k třídním učitelům, ke klimatu třídy, tak najdete právě na tom odkazu, který jste viděli.
Ten vzdělávací program prezenční jsme na jaře už absolvovali v některých krajích. Teď na podzim dojedeme zbývající kraje. Kdyby někdo chtěl, tak máte odkaz na možnost přihlásit se na tyto semináře, kdy naším cílem bylo, aby to téma, tak jak ho neseme, se dostalo do všech krajů podobným způsobem, takže nejde o to, abych si objel všechny kraje, což je samozřejmě pro mě hrozně zajímavý se podívat a sdílet. A jak už jsem říkal, nejde o to, abych to objel já, ale abych se tam potkal i s lektory daného regionu, kteří tohleto téma provázejí jimi, a abychom se potkali a sdíleli tu svoji zkušenost. Co se týká dalších našich aktivit, je potřeba zmínit, že došlo ke změnám standardů pro studium pro asistenty pedagoga a na základě těchto nových standardů budou vznikat nová studia. Takže i v rámci Národního pedagogického institutu vznikla nová akreditace studia pedagogiky. Snažili jsme se připravit a připravujeme studium, které postupně bude nabízeno ve všech krajích a myslíme si, že toto studium bude už opravdu reflektovat potřeby současné praxe. A cílem je, aby všechny tyhle ty výstupy, ať už směřované k asistentům pedagoga, k učitelům, měly nějakou jednotnou filozofii, abychom se propojili s lektory z regionů, se samotnými školami a jejich pedagogy, a abychom se snažili udržet nějakou kontinuitu v tom tématu. Co se týká těch zkušeností, které zatím mám, tak můžeme říci, že jsou nějaké konstanty, o které je potřeba se opírat, ať už je to, že asistent pedagoga může velmi účinně podpořit bezpečné a přijímající klima ve třídě, tak i to, že tam projeví ten zájem, že žáky povzbuzuje a pomáhá jim v tom porozumění, že dokáže pomoci s delegováním pomoci a s delegováním podpory a tím posiluje to autonomii a samostatnost žáků, že klíčovou otázkou podpory je míra této podpory, kdy samozřejmě od nějaké výraznější, větší podpory směřujeme k té nižší. A to se projeví na každém prezenčním semináři, co hodně chybí učitelům a asistentům pedagoga, je sdílení zkušeností, to znamená přejít k nějaké užší a bližší spolupráci v regionu, takže tam, kde se daří uspořádávat kazuistické semináře, intervizní semináře v rámci škol nebo supervizní semináře, tak je to přesně to, co my považujeme za věc, která asi nejvíce může pomoci lidem v praxi a zvládnout heterogenitu jako takovou. Co se týká samotné podpory žáků z OMJ, tak jsem se tady pokusil na těch dvou slidech shrnout takové ty nejdůležitější body, které může ten asistent pedagoga v rámci té třídy doručit těm žákům, ať už je to v tom smyslu, že ukrajinští asistenti opravdu mohou být těmi, kdo tlumočí a kdo pomáhají s tím dorozuměním, kdo pomůžou dítěti, které je ještě v tom tichém období a není schopno komunikovat, aby se dorozumělo a získalo základní informace. Je tam od toho, aby všechny ty metodiky a nástroje, o kterých tady byla řeč a je o nich řeč na všech těch vzdělávacích programech, aby je společně s dětmi vytvářely, aby byly přítomné ve třídě jako takové učební kotvy, které pomáhají těm dětem splynout s tím novým jazykem. Já tady ty jednotlivý body číst nebudu, protože máme hrozně málo času, ale možná se shodneme v tom, že to tak opravdu je. Možná bych tady ještě zdůraznil jednu věc, na které teď pracujeme. Ukazuje se, že nejenom žáci cizinci mají problém s jazykem a porozuměním a dorozumíváním. A já vás nechci úplně děsit, ale možná už se s tím prostě ve školách běžně setkáváte. Přibývá i dětí, českých dětí s mateřským jazykem českým, kteří mají problém s porozuměním a s komunikací jako takovou.
To znamená, jsou to děti, které mají výraznou narušenou komunikační schopnost, nejčastěji s diagnózou vývojová dysfázie. A já, když jsem tady dneska všechny ty příspěvky poslouchal, tak je zřejmé, že prostě spíše vám budou ve třídách přibývat děti, ke kterým vlastně budete muset přistupovat podobným způsobem jako k žákům s odlišným mateřským jazykem. Ani v tomto tématu vás nechceme nechat v tom samotné a můžu vám slíbit, že v dohledné době bude na stránkách Zapojme všechny takový seriál tří webinářů, který se právě věnuje žákům s vývojovou dysfází, který pro vás připravila paní doktorka Housharová. Tak to jenom, abych upozornil na to, že to bude pro vás taky, myslím, docela důležitý vzdělávací program. Tady ještě krátké desatero, kterým vždycky uzavírám jakýkoliv svůj vstup na téma podpory žáků asistentem pedagoga, který se snaží nějak shrnout to, co je podstatné a důležité. Co se týká toho prezenčního semináře, na který vás teda zvu ještě v těch krajích, kde jsme nebyli, tak mě při jeho koncipování napadla metafora zahrady a jde nám o to, abychom nejprve zjistili, jakou zahradu to vlastně chceme a že nechceme zahradu, která je skleníkem, z které by odcházeli žáci skleníkové květinky, ani nechceme zahradu, která by byla voliérou, kde prostě žáky jenom držíme jako divou zvěř, ale že se snažíme vytvořit prostor pro růst a učení, zároveň vytvořit prostor, kde se dá dost dobře experimentovat, zároveň prostor, kde je příležitost pěstovat vztahy, dobré mezilidské vztahy. A když jsem ten program koncipoval, tak jsem si vzpomněl na 30 let starý film Záhrada Martina Šulíka, takže kdo by si ho chtěl připomenout, tak jsem tam dal kratičkou ukázku z toho filmu. Protože když se tyhle ty věci daří, tak mám pocit, že se daří ty zázraky. A zrovna ten zázrak, nebo ta scéna s tím zázrakem, tak je právě ta scéna, kterou jsem tam dal do té prezentace. Já bych především chtěl strašně moc poděkovat všem, kteří tady jsou z reálné pedagogické praxe, protože si nesmírně vážím všech lidí, kteří nejenom, že to dělají, ale že se dál prostě chtějí posouvat a jsou tady tedy ku prospěchu těm žákům. No a na posledním slajdu ještě shrnutí všech těch nejdůležitějších zdrojů pro asistenty pedagoga, kde najdete všechny webináře, všechny články a podcasty, které se věnují. Je tam samostatná sekce spolupráce učitele asistenta pedagoga. Pak samozřejmě stránky, které všichni znáte, které spravuje nová škola, asistent pedagoga. A pak asi dvě nejvýznamnější příručky, které vznikly v nedávné době, které se přímo věnují práci asistenta pedagoga při podpoře žáků s odlišným mateřským jazykem, ať už je to ta obecná příručka Mety, asistujeme u dětí s odlišným mateřským jazykem, tak i ta drobnější příručka, která je vyloženě věnovaná ukrajinským asistentům a asistentkám pedagoga. Takže to je za mě všechno. Snažil jsem se neprodlužovat čas, aby byl prostor i pro nějaké dotazy. Takže ještě jednou všem moc děkuju a budu se těšit s některými třeba v Brně, v Ostravě, ve Zlíně, Ústí nad Labem. Takže nashledanou.